Tak dneska vyrážíme do hlavního města Vilnius. Dneska si chceme vyprat prádlo, protože se nám už tady naskupilo toho hodně. Potom bychom si chtěli doplnit plyn v lahvi na topení, potom bychom si chtěli projít hlavní město a potom bychom ještě chtěli navštívit jednu zajímavost. Tak jsme zvědaví, kolik toho stihneme a vyrážíme. Tak jsme v hlavním městě Vilnius, jsme ve veřejné prádelně. Teď se nám tady akorát pere prádlo. Platili jsme 4 eura na 50 minut program. Máme ještě 28 minut, nám zbývá. Až se nám prádlo dopere, tak tady máme sušičky, takový ty základní, ty stojí 3 eura na 50 minut. A nebo tady ještě jedna maxi sušička. To je taky na 50 minut za 4,50, ale nám bude stačit tamhle ta. Program si zvolíte, zaplatíte to tady. Je tu zdarma Wi-Fi připojení, tady máte jedné sedačky, tady sedíme a čekáme, až se nám prádlo dopere. Prádlo už se nám vypralo a vysušilo a teď si složíme oblečení. Prádlo máme vyprané a teď hurá do hlavního města. Máme zaparkováno a jdeme si projít hlavní město Litvy. No a naší první zastávkou je takzvaná Hora tří křížů. Je to vrch ve Vilniusu na pravém břehu řeky Vilnia. Na jejím vrcholu stojí památník, jehož autorem je Antonio Vivusky. A proč Hora tří křížů? Na břehu řeky Vilnia se ve 13. století v těchto místech tyčil takzvaný křivý zámek. V roce 1390 ho křižáci vypálili a od té doby se již neopravoval. Na jeho místě byly v roce 1613 na památku 7 mníchů zavražděných za víru postaveny první dřevěné kříže. No a v roce 1916 dřevěné kříže vyměnili za betonové kříže a z tohoto vrchu máte nádherný výhled na panorama Vilniusu. Za mnou je Gediminisův hrad, na který jsme došli. Máme na kopci Hora tří křížů. Tady pod náma je Národní muzeum a tady vzadu je katedrála. Gediminisův hrad, neboli Horní hrad, je hrad v hlavním městě Vilnius. V historických zápisech se ve Vilniusu vzpomíná na tři hrady. Horní hrad, což je Gediminisův hrad, Dolní hrad, který se nachází na Hradní hoře, a Křivý hrad na dnešní hoře tří křížů. No ale nejstarším hradem Vilniusu je hrad Gediminisův. Tento hrad byl tady postaven někdy na přelomu 13. a 14. století. No a když se Vilnius stal hlavním městem Litvy, tak hrad začali zpevňovat kamennými zdmi. A dnes je návštěvníkům k dispozici celý hrad, včetně prohlídky celé věže. Káťa jde vyzkoušet lavičku.
A sud. Sud. Šikovná. Tohle byl sud na přání. V komentáři nám jste psali, ať kejslou dělá sud, tak tady ho máte. Fuj. Na zahřátí kapučína. Každou chvíli prší, takže asi vyrazíme zpátky na parkoviště. Kejslo tady pozoruje holuby. Už je takový zimní počasí, takže už to není moc příjemný. Máme tu už večer, my opouštíme hlavní město Vilnius a přesouváme se dál. A teďka ještě se zastavíme na čerpací stanici. Rovnou si po cestě doplňujeme zásoby vody. Jsme včera nakonec našli místo na přespání asi 20 km za Vilniusem. Jsme ve městě Trakai, protože tady v tom místě si chceme navštívit i Trakai hrad, proto jsme sem i přijeli, aby jsme to měli sem co nejblíž, protože furt nám prší a máme furt nějaký přehánky, tak jsme mysleli, že když na nějakou chvíli přestane pršet, tak bychom to tam rychle šli navštívit, aby se mohli popojet dál. Jenže teďka jsme vstali a je strašná venku průtrž, prší zase, takže musíme počkat chvilku, no a teďka jdeme převlíkat postele, co jsme si včera vyprali a jdeme si dát snídaní a čekat, jestli se trošku zlepší počasí. Počasí se nám trošku ustálilo, takže jsme vyrazili na hrad Trakai. No a jsme tady hlavně kvůli tomu, aby jsme vám to natočili z dronu, tak letím do vzduchu. We got everything we need right here. Wine and burning chemistry. Lidi, my tady máme už další den ze včerejšího výletu na hradu Trakai. Jsme potom už nic nenatáčeli, protože nám zase začalo pršet, takže jsme včera museli hledat nějaké místo, jak už jsme říkali, že několik dní hledáme, kde si můžeme dobít proud, protože jsme zjistili už teda krátce po našem výjezdu, že máme špatnou baterku, že nám neudrží napětí, ale nějak jsme to neřešili, protože vlastně celou dobu, kdy jsme cestovali v létě, tak se baterka tak nějak stíhala dobíjet, elektřina nám i jakoby stačila, ale teďka, jak už máme po sezóně, slunce vyjde opravdu fakt málo kdy, tak už máme strašně málo proudu, neudrží to napětí, takže ji budeme muset baterku v Česku reklamovat, až se vrátíme, aby jsme ji měli v pořádku zase na další cestu. No a teďka vlastně vyhledáváme na poslední týdny už nějaký právě ty kempy, nějaký místa, kde bychom si mohli dobít elektřinu. Podařilo se nám včera naštěstí najít tenhle park, jmenuje se tady Harmony Park, je to takový velký středisko, kde tady máte sportoviště, vlastně takový plac pro karavany. To vám tady taky ukážeme, doma tady natáčí záběry z dronu.
No a tady jsme teda včera přespali, bylo to za 15 euro, mohli jsme si tady dobít elektřinu, ale jak říkám, baterku máme špatnou, takže si myslíme, že za 3-4 dny, pokud nebude svítit sluníčko, budeme muset zase hledat nějakou elektřinu, kde se budeme moc dobít a uvidíme teda. No dneska teda vyrážíme dál, trošku nám začalo i svítit sluníčko, což je skvělý. No a my teďka máme namířeno už dál, schválně si jdou do komentáře, typněte, kam teďka máme namířeno a z tohohle videa už to teda bude všechno. Takže se vidíme příští neděli u dalšího videa a nezapomeňte tady dát like, odběr a zvoneček. A nakonec oblíbený sup. Šikovno. Ty nervák. Lehni. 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 A sud. Sud. Lehni. Sud. Šikovno.